Ahoj, já vás vítám na mém kanále. Toto je první video ze hry Dark Orbit a jsem tu dneska se Štěpou. A můžeme se pustit do hraní. Když tady by se to sekalo, tak se omlouvám. Takže je to totiž teprve beta, takže tady máš nějaký dodělávky. No, beta to moc není, ale takže můžeme to. Víš, jak jsem to myslel. Jo. Někdo mi napsal na Skype, ne? Mně taky. Omlouvám se, já mám totiž zapnutý Skype, takže když něco uslyšíte, tak když tak napište. Já taky. Jo, doufám, že mi nikdo nebude psát, tak já si ještě vypnu, aby mě tam nikdo neviděl. Tak. Mě píšou. Mě taky píše furt? Sára. Jo, jsem na PC, vole. Takže se Sárou, prosím, Štěpo, napiš prosím tě Sáře, že natáčíme, jo, tak ať neruší. Jo, tak počkej, no tak jo, takhle když tak... Jo, tady vidíte, že ona už i volá. Hrozný. Člověk chce natáčet a on už někdo ruší dávno. Nerušit natáčíme. Tak, Domčo, ty jsi taky Sáře napsal? No, ono by to bylo vidět na videu, ale to jsou soukromí zpráv. Na kolikrát si vlastně dáš ty lodi? Já na jednu. Já na málo, ale řeknu vám, že toto je první video, takže to bude takový kratší. Takže nevím, jak to bude dlouhý. Ale bude to nějak krátký. Takže já se zatím opravuju, než se vydáme do 1.2, nebo do 1.3. Já mám v 1.3 misi zabít ty Simony. Tak to bude hodně těžký pro tebe. Ne, 10 Simonů, to už jsem udělala. No, ale to bude... Už mám 6 10. To bude hodně těžké, ti říkám. Můžete vidět, že teďka si právě to levelíme. Jo, tak já asi... Potřebuju docela do životu, protože mě jakoby zabili jednou už. Protože tam byl boss Simon a nějaký takovýhle povada. Takže já se omlouvám, že mluvím prostě, ale jako občas... To nejde, no, to nejde. Nejde, no. No, ale jinak se budeme snažit mluvit co nejvíc prostě a... No nic, no. Tak zatím letíme, teda. Jo. Robotí mám. Já se potřebuji hodně regenerovat do té 1.3. Omlouvám se za to, že to třeba nebude vycházet pravidelně. Jo. Ale... My totiž budeme hlavně natáčet, když budou nějaký akce, abyste věděli hlavně, o čem jsou ty akce, kdybyste potřebovali v nich pomoc a tak. Jo. Ale takže se budeme snažit natáčet co nejvíc ty videa, hlavně když to bude, jo. Takže Domčo, už jsem se doregeneroval, tak někam můžeme jet, jo. Takže letíme do té 1.3? Jo. Takže označujeme si tady pár bodíků, až se strefím, tak. A zatím budu něco komentovat, takže jsi asi rychlejší než já. Jo, já jsem si koupil nějaký ty pohony. Zajímavé. Když tak se podíváme, jak to tady funguje. Ano, stav je velice blbý. Jo. Jinak vlastně je to docela dobrá hra, není zas tak stará. Můžeme vidět, že... Teďka vlastně vymýšlejí nový server, ještě ho nevydali, ale až vyjde, jmenuje se teďka, nevíš jak se jmenuje? No, nevím. Nemenuje se Česko, jmenuje se nějak jinak a prej, že je to daleko rozšířenější verze, že tam bude vodospít vesmíru a všeho. Víc map, no. No. Kurňa, tady Domčo na nás už můžou útočit i ostatní, takže si dali trochu pozor. A myslím, že tam bude...
Já tady mám nějakýho týpka, nějakýho agenty, nebo co. Jo, agent Smysl CZE. Jsou Češi nějaký. A Domčo, kolik máš na kanále videí? Já zatím, tohle je první. Jo? Takže jak vidíte, tak asi ještě moc lidí se na to nebude koukat, ale pokud jo, tak dávejte odběry a lajky, co nejvíc to bude a podporujte nás. A žádný hnusný komentáře, žádný hejty a takovýhle. Já si časem taky natočím nějaký to videjko, až si udělám to, ale s Domčou zatím možná nějaký natáčet pár videí. No. Předem říkám, budu spíš v hodně videích budu blokovat ty chaty, protože ty hejty, co tam jsou a takovýhle, to se mi moc nelíbí od vás. Hlavně takový to jako, že ty si na to a ty si na to. To se mi vůbec nelíbí, že tam na sebe nadáváte a takovýhle, takže to nemá smysl. Tak to s tím má práci, jo, a ty lidi to vůbec neocení, jo. A navíc se ještě na to dívají a místo, hele, pokud vás to nebude bavit, tak se na to vykaďte a pěkně si puste třeba vaši telenovelu, puste si třeba Superstar, jo, prostě. A nevšímejte se nás. Jsou taky úplně nějaký borci, to bych chtěla vidět vás, jak natáčíte, ty vole. Hlavně ty, co hejtujou, tak jsou největší borci a hej, podívejte se na můj kanál, tam 100 000 odběratelů a takovýhle a podívejte se na to, ale on má spíš 100 000 dislikeů než lajků. Jako jak říkám, tak my nejsme moc dobrý let's playeři, tak se na to nekoukejte, ale nenadávejte nám. Když se vám to nelíbí, tak se nekoukejte a nemusíte nám nadávat. A, no, tak nějak. Jinak občas budeme se natáčet i se Sárou, to je Domčová kámoška, a s Tobíkem, Domčo, já nevím, jak to tím máš. No, s Tobíkem nevím. Jo? Samozřejmě jsem v 1.2 pár lehčích levelů se tady pokosím. Nebo opravní roboty. Když tak se omlouvám, jestli tam je slyšet klávesnice a takovýhle, vážně se předem omlouvám. Jo. A jak jsme říkali, tak nejsme moc na to specialisti, takže tady ty videa možná budou takový, jako víte co to, no, nějaký činění a takovýhle, ale časem, když tak si pořídíme lepší na to výbavu, když uvidíme, že jsou lajky a tak, když to. Doufám, že překonáme aspoň 20 lajků. 20 lajků a bude další video. Jo. A hlavně, ať není nějakých třeba 50 dislikeů. Pokud se vám tohle video nelíbí, tak nemusíte nadávat a nemusíte nám dávat dislikey a prostě jenom se na to nedívejte. Domčo, kde seš? Řekněte si klidně, je, to je debil. A pak to prostě vypněte a jděte se dívat na něco jiného. Třeba na to, jak... Tady je nějaký hustý boss. Třeba na... Už jsem splnil úkol, jo, mám zničit normálního Simona 2krát. Já jsem si totiž navolil radši víc úkolů, abych mohl splnit jen tak víc to. Jinak my hodně budeme dělat ty úkoly, no, protože... Já už mám hotový a tam mám už jenom takových 150 asi. Tady na mě bliká tréninková arena. Já už mám taky málo. Já už jsem udělal ty základní, takže teďka mám dělat vedlejší. Koukám, že asi tady někdo scháněl, nebo já nevím. Jinak my začínáme, takže ty videjka budou 13-15 minutový, že nám to jinak YouTube moc nepovolí ze začátku, ale časem budeme mít třeba půlhodinový a takovýhle. No, toto by jako nějaký informační videjko mohlo stačit, takže Štěpo, ty se dostav i hned na hvězdičku na naši mapičku a asi to ukončíme. Samozřejmě dejte like. To si podám radši. Dejte like. Mám v jednom úkolu. A víte co? Jinak už mám málo života, takže půjdu asi na základní mapu. Já tam teďka ten... A ty robůci se dají doplňovat jenom v jedné jedničce, ne?
myslím. Jo? Tak já půjdu do 1.1. Jinak časem budeme natáčet Minecraft a takovýhle lepší hry. No, já moc ne. Řeknu vám jednu informaci, nefunguje mi Minecraft. No jo, ale zase přece u tvýho dědu druhýho bys se jenom přihlásil na YouTube. To je taky pravda, no. Co? To je pravda, ale spíš budou ty videa vycházet tady, protože... Jako něco jiného než takovýhle Minecraft a takovýhle, protože tady mu moc nejde, jo? Bude hodně videí hlavně z téhle hry. Nevím, jestli budou i nějaký jiný, protože tohle komp snese akorát ty internetový a možná nějaký jiný ještě, ale víc toho rozhodně nesnese. Vážně se omlouvám, že budu třeba jenom z tohohle, ale jděte se třeba dívat na něco jiného. Je to jenom pro ty, co mají rádi jakože ten Dark Orbit, no. Jo. Když nám bude psát, tak jako budeme dělat tutoriály i pro něco jiného. My budeme vám takhle různě pomáhat, když budete potřebovat, tak nám napište. Ale jinak budeme spíš hrát jako Dark Orbit a takovýhle. A klidně budou i nějaký vlogy, klidně nějaký i tutoriály, budou klidně i nějaký mini, prostě nějaký hry na tom, na internetu a takovýhle. Když nám to napíšete. No. Ale předem říkám, já nemůžu natáčet jiný, jakože co se musí stahovat a takovýhle, to vážně komp nesnese. Jo, a něco bych vám chtěl ještě říct, jestli budete jako divit, že to je nějak nahlas nebo potichu, tak zkusíme jako se nějak přizpůsobit a budeme se snažit, aby se vám ty videa líbily. Jinak jak říkal už Tomča, tak jestli se vám to nelíbí, tak se nekoukejte. Jděte si sledovat klidně tak. Dávejte dislajky. Takže toto asi by bylo pro dnešní video všechno. Štěpo, kde seš? Já jsem v 1.2, tady je plný misi. Jo, tak u portálu na 1.1 se sejdem. Jo, mě už zase došla těla munice. Člověka naštve. No, ten je můj. Je můj. Sakra, já jsem si dokoupit munici dostat. Ještě se omlouvám, jestli tam bude vlastně slyšet nějak hodně jako někoho klávesnice, za to se předem omlouvám. No, spíš, Domčo, ty máš tam jako počítač nebo notebook? Počítač. Jo, tak to spíš tebe, protože já na Skypeu občas slyším jako toto. Ale jinak, když i nás, moje a prostě tak napište někde a my se, jak jsem říkal, zkusíme přizpůsobit. Veď? No, takže samozřejmě toto by bylo asi pro dnešní video vše. Štěpo, ty leď k bráně na 1.1. Jo, nebo šel slatím. A dokoupit nějakou munici a všechno. Takže toto by bylo asi pro dnešní video vše. Dejte like, koment. Po případě odběr. A my se s vámi asi loučíme, až Štěpa dorazí. Jo. A jak jsme říkali, takže pokud se vám to líbilo, dejte like. Pokud se vám to nelíbilo, tak dejte taky like. Pokud se vám to hodně nelíbilo, tak napište. A dejte když tak po případě like. Odběr. Tak, nebo odběr. toto by bylo pro dnešní video vše, jak říkám už po několikátý. A my se s vámi loučíme, takže ahoj!